Ve středu 13. ledna se vsetínská velká zasedací místnost městského úřadu proměnila v jednací sál Výboru pro veřejnou správu a regionální rozvoj Poslanecké sněmovny. Na programu bylo nejen setkání se starosty regionu a kraje, ale také projednávání pozměňovacích návrhů k zákonu o veřejných zakázkách. Jednání se účastnila i ministryně pro místní rozvoj Karla Šlechtová. Tento zákon přinese opravdu spoustu novinek, jako je například rozšíření povinných hodnotících kritérií. Nyní všichni víme, že se celkem jaksi nekalými praktiky znehodnocuje to, že vlastně se zadává pouze na cenu. A je to i z toho důvodu, protože uchazeči, ale i zadavatelé se bojí, že se zakázka zdrží, protože ten, kdo nevyhraje, obvykle dává podněty na ÚOHS. ÚOHS má určité správní lhůty, což je naprosto v pořádku, dodržuje zákon. Nicméně ta celá zakázka se zdrží. Když tam budou jiná povinná hodnotící kritéria, tak samozřejmě tady očekáváme, že to kritérium pomůže tomu, aby se zrychlilo zadávání, aby zakázky nebyly tak napadány a podobně. Zároveň v tomto zákoně jsme připravili celkem přísné prostředí pro právě uchazeče, kteří dávají podněty na Úřad pro ochranu hospodářské soutěže. A tady samozřejmě budeme při zhodnocení úřadu, pokud ten podnět bude neoprávněný, tak automaticky bude propadávat. Zbrusu nový zákon o veřejných zakázkách v sobě implementuje celkem 3 evropské směrnice. Příprava zákona jeho předkladatelům, Ministerstvu pro místní rozvoj a Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže trvala 9 měsíců. Ten zákon není zpracován tak, že jsme vzali směrnice, přeložili je a nějaké dali do českého práva. To v žádném případě. My jsme si udělali analýzu toho, co chtějí především veřejní zadavatelé a především ti menší, to znamená samosprávy. A těch podnětů bylo opravdu velké množství. Například jsme vyslyšeli ten problém, který mají. Myslím si, že možná, když ne všichni, tak 90% starostů, respektive samospráv, kteří zadávají zakázky, a to, že když se soutěží na cenu, tak vlastně, když jim někdo nedodělá určitou zakázku, vyhlásí jinou, tak automaticky, pokud se ten uchazeč přihlásí, tak když dá nízkou cenu, podsekne to, tak to musí samozřejmě ten uchazeč vyhrát. My jsme tam dali možnosti vyloučení takového uchazeče na základě určitých podmínek a to si myslím, že bude kultivovat to uchazečské prostředí též. Výbor na svém vsetínském zasedání hlasoval o 120 pozměňovacích návrzích. Jejich přijetí či zamítnutí bylo velmi důležité, a to z toho důvodu, že Výbor pro veřejnou správu a regionální rozvoj je garančním výborem zákona. Ta debata je tady věcná, je konstruktivní a musím říci, že poslanci se o ten zákon opravdu zajímají a myslím, že opravdu ví, že je v zájmu opravdu celé České republiky. Vzhledem k tomu, že mnoho z nich bývali starostové a nebo znají samozřejmě komunální politiku, tak si myslím, že samozřejmě všichni máme velká očekávání k tomu zákonu a jejich podněty, jejich vysvětlování je konstruktivní, my se k tomu vyjadřujeme tak nejlépe, jak my umíme a jak se domníváme, že je to v pořádku. Členem výboru, který hlasoval o pozměňovacích návrzích, je také poslanec parlamentu České republiky Petr Kořenek ze Vsetína. Využil jsem, aby se členové výboru seznámili jak s dopravní obslužností tohoto kraje, s dostupností, což samozřejmě je taky problematika, kterou se zabývá Výbor pro veřejnou správu a regionální rozvoj. Největší boj o konečnou podobu zákona se očekává v Poslanecké sněmovně. O jeho přijetí by se mělo hlasovat nejpozději do 18. dubna letošního roku.